Jsme v lékárně. Vy na zkoušce jste ta žena. Učitel bude ten lékárník, protože vy máte problém. Bolí mě v krku. Dobrá strategie je na začátku říct, jaký máte problém. A potom říkáte, co potřebujete. Potřebujete lék. A kolik ten lék stojí? Nemám moc peníze. Peněz. Když zapomenete slovo lék, jak to řeknete jinak, tu otázku? Prášky stojí. Kolik, no, a nebo kolik? Kolik to stojí? To je univerzální, to je dobrá strategie dělat otázky. Takže vy se zeptáte. Jak často můžu brát? Lék. Můžete brát ten lék 3x za den, ráno, v poledne a večer. Jak můžu říct jinak 3x za den? Denně. Ještě bych se chtěla zeptat. Ještě jednou strategie. Na začátku říkáte, jaký je problém a co potřebujete. Posloucháte, co říká učitel a reagujete a používáte maximum univerzálních otázek. Když je tady, kolik to stojí, jakou otázku byste ještě mohli udělat? Jak můžu zaplatit? Kartou. Představte si, že já tady budu reagovat. Máme jeden dobrý lék, jmenuje se Strepsen, ale musíme ho vyrobit. Nemůžu vám ho prodat teď, musíme ho vyrobit. Jakou uděláte otázku? Jak dlouho to bude trvat? Může být takhle, nebo synonymní otázka. Kdy bude hotový? Kdy to bude hotové? Bude hotový zítra ve 12 hodin. A vy chcete vědět, jestli... Můžu zaplatit hned? Musím zaplatit hned, anebo možná zaplatíte jenom trochu. Jak se to jmenuje? Pamatujete si? Záloha. Tak, musím zaplatit zálohu? No ne, zaplatíte zítra, až si vyzvednete lék. Tak to jsou ty univerzální otázky, které doporučuji naučit se. A vždycky je řekněte, když uvidíte, že je na to dobrá situace. Dobrý den, co potřebujete? Bolí mě v krku a mám teplotu a potřebuji nějaký lék. Jak dlouho máte tyhle problémy? Pořád mě bolí od včera večer. Máme tady jeden dobrý lék, jmenuje se Strepsen. A kolik to stojí? Nemám moc peněz. Ten lék stojí 258 korun. Ano, vezmu si ho. Jak často můžu brát ten léky? Ten lék můžete brát 3x denně, ráno, v poledne a večer. Může ten lék brát dítě? Ano, ten lék je vhodný i pro dítě od 5 let. Děkuji, tak ho vezmu. Můžu platit kartou? Ano, můžete platit kartou. Je to 258 korun. Děkuji a naschledanou. Naschledanou. Tak, jenom jedna malá korektura na začátku. Já jsem řekla, dobrý den, co si přejete? A Anton řekl, bolí mě v krku. Malá korektura. Dobrý den. Dobrý den. Jo, začněte dobrý den, to je vždycky dobrý začátek, ale jinak to bylo dobré.